Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u dnešních Bleskových zpráv. Máme 21. června 2022, nebudeme otálet a jdeme se podívat, co je nového u nás i v zahraničí. Energetická agentura Dánska varovala před možnými problémy spojenými se zásobováním plynem. Západní zbraně dodané Ukrajině se čím dál častěji objevují v syrské provincii Idlib kvůli zkorumpované ukrajinské vládě, prohlásil náměstek stálého zástupce Ruska při OSN Dmitrij Polyanský. Donald Trump slibuje, že nikdy nebude jezdit na kole. Nikdo ale neví, s čím je to více spojeno. Patří to k nedávnému růstu cen benzínu nebo víkendovému pádu prezidenta USA Bidena. Podle Trumpa to však udělá Ameriku opět velkou. Americký žoldák označil situaci v ozbrojených silách Ukrajiny za cirkus a blázinec. Korespondenci s ním zveřejnil na Twitteru novinář Seth Harp. Žoldák vyprávěl, jak se jeho oddíl zapojil do dvouhodinové bitvy, poté se ale ukázalo, že celou dobu střílí na ukrajinské speciální jednotky. Kromě toho Američan poznamenal, že navštívil mnoho míst bojových akcí a učinil pro Ukrajinu smutné záběry. Ukrajinci podle něj nemají perspektivu, pokud budou nadále jednat stejně. Média informují, že předseda polské vládní strany Právo a spravedlnost Jaroslav Kaczyński rezignoval. Kaczyński uvedl, že rezignuje na post vicepremiéra a předsedy Výboru pro národní bezpečnost. Litva tím, že omezila tranzit do Kaliningradu, překročila všechny hranice. Jsou to otevřeně agresivní akce, uvedlo ruské ministerstvo zahraničí. Litva musí pochopit, že charakterizace počínání Vilniusu ohledně tranzitu do Kaliningradu jako nepřátelského znamená, že nyní není čas na rozhovory, řekla mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharovová. Pátrání v Černém moři po útoku na vrtné plošiny na Krymu pokračuje. Pravděpodobně se nepodařilo zachránit všechny, ale naděje zůstává, řekl poradce šéfa Krymu. Snížení teploty při vytápění domu o 2 stupně v Evropě nahradí dodávky plynu plynovodem Nord Stream, uvedla předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová. Macron, Scholz a Draghi odmítli Zelenskému rychlé předání zbraní, píše o tom list Los Angeles Times. Publikace píše o západní únavě Ukrajiny kvůli ekonomickým důsledkům protiruských sankcí. Autoři článku také pochybují o brzkém vstupu Ukrajiny do EU a schválení žádosti Kyjeva o členství v Unii ze strany evropských lídrů je čistě symbolické gesto. Burkina Faso v Africe se prohnala vlna proti francouzských protestů. Lidé požadují okamžité stažení francouzských jednotek ze země a jejich nahrazení ruskou armádou. V několika městech Burkina Faso se konaly akce proti přítomnosti špatné francouzské armády v zemi. Lidé vycházeli do ulic většinou s ruskými vlajkami. Během demonstrace lidé skandovali výzvy, aby Rusko vyslalo do africké země své vojáky. Demonstranti jsou si jisti, že pomůže pouze Moskva přinést stabilitu a klid do jejich země. Video ukazuje demonstraci ve 150-tisícovém městě Kaja. Lidé jsou naštvaní a požadují, aby Francie sebrala svou armádu a vypadla.
Spojené státy překročily čáru na Ukrajině i v Jemenu, čímž se ve skutečnosti staly stranou konfliktu. Bonnie Christianová, výzkumnice z výzkumného centra Defense Priorities Research Center, o tom píše v článku pro The New York Times. Washingtonský příspěvek na vojenskou pomoc Kyjevu ve výši 40 miliard dolarů a předání zpravodajských informací a také různých zbraní, včetně raketometů, fejetonistka označila za překročení všech povolených hranic. Christianová připomněla, že americká podpora saúdské koalice v Jemenu protáhla konflikt a americké zbraně začaly být používány proti civilistům. Ruský novinář Muratov vydražil svou Nobelovu medaili. Část peněz půjde do Ruska. Gruzie nemůže uvalit hospodářské sankce proti Rusku, uvedl to premiér Irakli Garibashvili na ekonomickém fóru v Kataru. Máme své národní zájmy, ekonomické výzvy. Jako hlava státu musí myslet na bezpečnost lidí, zdůraznil. Premiér také dodal, že Gruzie není jedinou zemí, která odmítla uvalit ekonomické sankce na Rusko. Jeden ze 13 obviněných v kauze manipulace zakázek pražského dopravního podniku, obchodník v telekomunikačním biznisu Petr Adam, zemřel. Podle zjištění Mladé fronty Dnes pravděpodobně spáchal sebevraždu, přesnou příčinu určí pitva. Šlo o obchodního zástupce, který byl obviněn z podplácení, když se snažil uplatit člena dozorčí rady dopravního podniku, který na pochybný tender upozornil. Členka Evropského parlamentu za Maltu přímo vysvětluje, jakou hodnotu má status kandidáta do Evropské unie. Evropská unie by měla Ukrajině udělit status kandidáta na členství jako symbol naděje, aby zachovala ducha Ukrajinců, zatímco pro skutečný vstup zbývá ještě mnoho kroků, které je třeba podniknout, řekla Roberta Metsoláová z Malty. Marek Doležal z TOP 09 se rozhodl v souvislosti s korupční kauzou kolem dopravního podniku rezignovat na post místostarosty Prahy 9. Jižní Korea vypustila první raketu z celovlastní výroby, jmenuje se Nuri KSLV-2. Dosáhla cílové výšky 700 km a vynesla náklad na oběžnou dráhu. V souvislosti s kauzou pražského dopravního podniku končí členství v TOP 09 Jiří Fremr, který je poradcem europoslance a šéfa pražské TOP 09 Jiřího Pospíšila. Osmnáctiletý dědic miliardáře Elona Muska hodlá provést transgenderový přechod. Média píší, že syn, respektive budoucí dcera Elona Muska, hodlá v soudním řízení přerušit vztahy s otcem a změnit si jméno a pohlaví. V Moldavsku začaly protesty farmářů. Zemědělci přivezli na silnici zemědělskou techniku. Požadují vrácení spotřebních nákladů na naftu, kompenzaci nákladů na hnojiva, pesticidy a nákup pšenice do státních rezerv. Washington Post píše: Američan Steven Zabelsky byl 15. května zabit v bojích na Ukrajině. 52-letý Zabelsky se stal druhým americkým žoldákem zlikvidovaným ruskou armádou. Jehož jméno se dostalo do médií, podotýká Washington Post. Celkový počet zabitých zahraničních žoldáků není znám, ale příjmení zabitých bojovníků z Evropy a Ameriky se objevují v zahraničních médiích každý týden. Texas znovu nastolil otázku oddělení od Spojených států. Státní republikáni během sjezdu v Houstonu požadovali uspořádání referenda v roce 2023, píše
Newsweek s odkazem na fragment dokumentu zveřejněného na webu strany. Na sjezdu bylo rozhodnuto požádat státní zákonodárný sbor na příštím zasedání o schválení příslušného zákona o vytvoření plné samosprávy. Publikace zároveň uvádí, že ústava USA zakazuje státům jednostranné oddělení od země. Francie poté, co Macron ztratil většinu v parlamentu, hrozí paralýza moci, řekl řecký premiér. Moskva brzy zareaguje na rozhodnutí Vilniusu vyhlásit dopravní blokádu Kaliningradské oblasti. Vážně to zasáhne obyvatele Litvy, uvedl tajemník Rady bezpečnosti Ruské federace Patrušev. Ukrajinská LGBT komunita požaduje, aby byl poradce Zelenského Oleksij Arestovič vyhozen z funkce za to, že nazval členy LGBT komunity lidmi se zdravotními postiženími. Tento problém ve společnosti vyvstal dávno. Taková retorika vládních úředníků je nepřijatelná, pokud chceme být v EU, uvádí komunita. Šéf českých elfů by chtěl být novým ministrem školství. Za jistých okolností bych ministra školství dělal, ale není zájem politické reprezentace. Jsem pro mnoho lidí pravděpodobně příliš velké riziko, prohlásil elf Bohumil Kartous. Snad tyto v uvozovkách jisté okolnosti nikdy nenastanou. Ministerstvo obrany Ruské federace ve vzdušném prostoru u Hadího ostrova byl spatřen strategický průzkumný dron amerického letectva. Ukrajina provádí nucenou mobilizaci v Dněpropetrovské, Charkovské a Záporožské oblasti. Muži v povolávacím věku jsou zadržováni, uvedlo ruské ministerstvo obrany. Rakušan se brání výtkám, že nechtěl řešit korupční kauzu. Pražská radní Hana Kordová-Marvanová minulý týden hovořila v rozhovoru pro iDnes o tom, že upozorňovala na problémy v dopravním podniku již před lety. Pochybné zakázky a prodeje však podle ní nechtěl řešit ani město, ani koaliční partneři. Neměla jsem žádnou podporu, byla jsem bezmocná, uvedla. Podle Rakušana ale Marvanová ani on neměli v ruce žádný důkaz, který by podezření potvrzoval. Proto jsem to řešil pouze po politické úrovni a snažil se pozici pana Hlubučka oslabit. Přestože měl v pražské organizaci silnou podporu, dosáhli jsem toho, že se nestal lídrem pražské kandidátky, napsal Rakušan na Twitter. Jak vyplývá z následných komentářů pod příspěvkem, toto Rakušanovo vysvětlení nepřesvědčilo drtivou většinu uživatelů o jeho nevinnosti. Vždyť jste Hanu Marvanovou ani nechtěl vyslechnout, když jste měl podezření, tak jste to měl začít řešit. Teď pouze hledáte výmluvy, píše jeden z uživatelů. Poslancovi NRSR Lubošovi Blahovi Facebook před týdnem definitivně zrušil účet na sociální síti. Německo a Slovensko se už 2 měsíce dohadují o vojenské pomoci Ukrajině, což protahuje dodávky, píše Business Insider. Slovensko chtělo podle deníku předat Ukrajině 30 tanků T-72 za podmínky, že na oplátku obdrží od Německa nové Leopardy 2 A4. Německo přitom s výměnou za stejné množství techniky nesouhlasí a je ochotné za 30 sovětských tanků předat jen 15 německých. Slovensko tedy také nechce na takové podmínky přistoupit, protože prý dané množství pro potřeby obrany nestačí. Slovensko již dříve předalo Ukrajině svůj jediný protiletadlový raketový systém S-300. Německo, Nizozemsko a USA pak rozmístili na Slovensku 4 komplexy Patriot. Ministerstvo obrany pošle možným dodavatelům obrněnců pro Českou republiku nové podmínky jednání. Když nebudou všichni souhlasit, tender za víc než 50 miliard korun zruší.
BBC většina afrických lídrů ignorovala výzvu Zelenského k Africké unii. Ukrajinský prezident mluvil o hladu a ruské agresi. Z 55 afrických hlav států pozvaných na virtuální setkání se zúčastnili pouze 4, ostatní poslali své zástupce. Premiér Fiala se naobědval na francouzské ambasádě. Petr Fiala se nadále stará o občany České republiky. Tentokrát zavítal na oběd na francouzské velvyslanectví. Na francouzské ambasádě jsem se zúčastnil oběda s velvyslanci členských zemí Evropské unie, sdílel premiér na sociálních sítích. Co přesně měl k obědu, však už neupřesnil. Podle Fialy to byla dobrá příležitost pobavit se o prioritách, které ČR hodlá prosazovat v EU. Jaké jsou to priority, bohužel také neupřesnil. Krajský soud v Hradci Králové dnes zamítl nárok rodu Walderode na zkonfiskovaný majetek za 3 miliardy korun. Rod o vrácení majetku usiluje od roku 1992. Českého premiéra korupční skandál nějak moc netrápí. Fiala místo toho, aby se ke kauze alespoň vyjádřil, přidává fotografie z další akce. To samozřejmě rozlobilo uživatele českého Twitteru. První zahraniční loď Azov Concorde opustila přístav Mariupol koridorem organizovaným ruskou armádou. Tajvanské ministerstvo obrany uvedlo, že 29 čínských vojenských letadel vletělo do identifikační zóny protivzdušné obrany ostrova. Čína vysílá letadla vzdušných sil do identifikační zóny protivzdušné obrany Tajvanu celkem pravidelně, často ne více než 5 za den. Někdy jejich počet přesahuje 10 až 20. Země EU dosáhly plného konsenzu o udělení Ukrajině statusu kandidátské země na vstup do EU, prohlásil ministr delegát při francouzském ministerstvu zahraničí. Bartuška říká, spálíme všechno, co bude v našich silách, aby našim lidem bylo v zimě teplo. Zvláštní velvyslanec České republiky pro energetickou bezpečnost Václav Bartuška v rozhovoru pro bruselské novináře promluvil o prioritách českého předsednictví v EU. Důraz bude kladen na energetickou bezpečnost a prolomení závislosti EU na ruských fosilních palivech. Velvyslanec zdůraznil, že tento cíl je považován za naléhavější než přechod k zelené ekonomice. Podle Bartušky lze dosáhnout diverzifikace dodávek plynu. Cituji, mluvili jsme s možnými dodavateli LNG a všichni chtěli dlouhodobé smlouvy, 20 nebo 15 let, ale většina z nich 20, řekl. I když se Evropská komise v minulosti stavila k dlouhodobým kontraktům zdrženlivě, nyní je unijní exekutiva otevřena k tomuto řečení, uvedl. Vážení a milí posluchači, to byla poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.